Renovace oken v Muzeu fojtství se provádí speciální laserovou technikou. Krajské volby v Kopřivnici vyhrálo politické hnutí ANO 2011, tak jako v Moravskoslezském kraji. Ve Vlčovicích po roce opět smažili hňupy. Charitativní běhy na oválu na severu vynesly 15 000 korun a 333 km. Dětské běhy v rámci běhu rodným krajem Emila Zátopka se uskutečnily i přes zrušený hlavní běh.